ークスタート。こんにちは、みんな。u hry Svora a online Memory Defrag. A dneska tu máme opět speciální Birthday Scout, neboli v překladu, jak je známo určitě pro všechny z vás, narozeninový scout. A jaká postava tentokrát měla narozeniny? A byla to postava Sinon, která měla 21.8. narozeniny. A já to natáčím úplně na poslední chvíličku, protože použil jsem nějaké Memory Diamonds, takže jsem už jich moc neměl, takže jsem si musel nějaké našetřit, ale jak jsem sliboval, všechny narozeninové scouty se chci určitě natáčet. A teď, když jsem se díval, tak by to mělo být, jak dlouho, počkej, teďka mi to zmizlo, už pěknou dobu, co byl poslední narozeninový scout. Doufám, že se mi to podaří teďka najít. A poslední narozeninový scout byl 25. května. Ne, dubna, takže 25. dubna, myslím, byl poslední scout, takže už nějaký těch pár měsíců to bude. A jak jsem říkal, je to scout na Sinon. Tady vidíte, jako typ Sinon můžete získat. Opět, že první step má 50% levnější, třetím už máte garantovanou 1,5x5. No a na pátém, že máte šanci na 100% na pětkovou postavu. Já doufám, že nějakou získám i za těch 125 Memory Diamonds. Tady je máte ukazané, jaké Sinon tu jsou. Nevím, jestli kromě tady těch asi jenom tady ty, co tu jsou, můžete dostat. Kdybych dostal to Joker Sinon, bych byl rád, protože bych měl celý tým. Už mám Kirita a Sunu, takže uvidíme. Já to nebudu prodlužovat, jdeme na to. 125 Memory Diamonds, pojďme. Je to tu! Sinon, a dokonce pětková. Pojďme, pojďme, jaká to je? Doufám, že to není tu, kterou mám. Cute Bunny Sinon, tak tu nemám ještě. Takže roztomilá králičí Sinon. Tak je to super. Sinika. Tak to jsem rád, že jsem dostal i za ty 125 miliony Diamonds opět postavu, dokonce to byla pětková. Teďka fakt nevím, pětková nebo čtvrková, myslím, že pětková. Takže za to jsem velice rád. To už je čtvrtý, nechám to do konce. Takže je to super, opět v narozeninovém scoutu jsem šťastný, nebo v každém těch narozeninových scoutů jsem vždycky dostal. Myslím, že ten první za 125 ten step, vždycky tam získáte nějakou tu čtverku nebo tu pětku už. Tam ne, ještě jsem myslím nestal, že bych nedostal v narozeninovém scoutu tu danou postavu. Takže takhle. Nebo já to skipnu, pochybuji, že ji dostanu ještě nějakou. A dostal jsem? Ne, odemkl jsem mi příběh. A je to pětková postava Sinon, jak říkám, Cute Bunny Sinon, takže super, je to zelený atribut, těch už mám hodně, vypadá fakt pěkně, takže roztomila, je to Cute Bunny, takže já jsem spokojený. Sami mi do komentářů napište, co jste dostali vy z narozeninového scoutu na Sinon, jestli jste ho teda zkoušeli a co jste za Sinon dostali, a pokud jste nedostali, tak mi to taky můžete napsat, protože mě to zajímá, jestli fakt každý, kdo to zkoušel, tenhle scout, jestli to tu postavu dostal nějakou si tu Sinon, a co si myslím, že určitě ano, ale super, narozený scout Sinon. Já to tohle video ukončím, takže se na vás těším u dalších videí, čau. Ještě jsem zapomněl zase říct, párkrát se mi to opět stalo, zde u tohle birthday scoutu, že kromě scoutu je zde i quest, Happy Birthday Sinon 28. Birthday Quest, který když si vlastně zahrajete, dostanete pár Memory Diamonds. Já jsem taky říkal, že pokaždé, když bude nějaký ten Birthday Scout, že si sestavím celý tým z dané postavy, která má narozeniny, a dám ten quest, takže jsem to neudělal, takže teď dám pauzu, připravím si nějaký a hned se vrátí, dáme na ten scout, na ten quest. Takže jsem zpátky, sestavil jsem si nějaký Sinon, nějaký tým ze Sinon,
zde ani žádné nejsou, takže jenom solo, tady je máme. Mám jich samozřejmě víc, ale na ten quest jsem si zebral tyhle ty tři. Tu první, tu už jsem kdysi ve videu, ale myslím dostal, druhou taky a třetí dnešní video. Já dám i XP boost a jdeme na to. Doufám, že mě jde slyšet, doufám, že to neřve. Fakt jsem to zapomněl, jsem si teď na to vzpomněl a jak se podívám na ty starší videa, já jsem to tam i říkal a i vždycky ten quest myslím dělal, takže ještě jsem se to rozhodl takhle natočit, takže jdeme na to. Bum, bum, bum. Ten quest není vůbec těžký, zabere to pár vteřin, takže není co řešit. Jo, králičci stříbrny a zlatě. Finito a mise je splněna a dostali jste Memory Diamonds. Takže takhle. Ukáž, kolik jsem dostal. 3, 2, 5. Vylepšení. Takže takhle. Takže to by bylo pro fakt všechno už pro tohleto video z birthday scoutu na Sinnoh. Jak už samotný scout, tak i samostatný quest. Já doufám, že u příštího birthday scoutu na něho nezapomenu i na ten quest. No a tím bych se s vámi už chtěl definitivně fakt ukončit toto video a rozloučit. A takže se mějte. Čau.